a radostí vítám ve studiu pana Míslava Zeleného. Dobrý den, buďte u nás vítán. Dobrý den přeji. Vy jste známý etnolog a mnohem více. Mimochodem, vaše indiánské jméno je Atapama, což, jak jste prozradil, v překladu znamená zelený list. Palmy. Palmy, ano. A pro něj palma určitě důležitá, že jo? To je nesmírně nosná rostlina. Tak buďte u nás vítán. A já bych si dnes s vámi velmi ráda povídala o vašich zkušenostech a zážitcích z Amazonie. O vašem pohledu, nebo dalo by se říct, vašem zdravém pohledu na věc. To znamená, teď nás všechny trápí, nebo my řešíme, že hoří pralesy a vy zatím vidíte to skutečné nebezpečí, to, že se kácí, protože je třeba do výroby papír, to znamená, že se kácí, protože my hodně konzumujeme, hodně spotřebováváme, ale k tomu všemu se dostaneme. Vy jezdíte už, jste říkal, 50 let? 50 let. Letos to je přesně 50 let. A jak to vlastně vzniklo, kdy poprvé jste cítil, že chcete do Amazony? Nebo... Ne, to ne, to samozřejmě, že ne, to já jsem jel do Ameriky jako s takovým pocitem, jako na vandry. Já jsem jezdil hodně na vandry, že o prázdninách, takže tenkrát byla taková možnost v tom 68. roce, tak jsem se sebral a vyrazil jsem do světa. No a cestou jsem si musel na ten můj pobyt v Americe vydělat, tak jsem pracoval jako dělník, že jo, v Rotterdamu, nebo v Německu, nebo ve Velké Británii. Pak jsem si vydělal peníze a odjel jsem na cestu po Americe. A tam jsem, a protože jsem si vybral Jižní Ameriku, ne Severní, protože ta Severní mě připadala moc taková civilizovaná, tak jsem předpokládal, že v té Jižní Americe ještě uvidím něco původního nebo něco pravého, přírodního. A takže když jsem ji projel, tak mě zcela pohltila. A zvlášť ta Amazonie, do které jsem trošičku nahlédl, mě pohltila na celý život. A od té doby se tam vracíte každý rok? A od té doby, tak teďko se vracím. Předtím jsem se nemohl vracet každý rok, to bylo jenom výjimečně. Ale po tom roce 90. jsem se snažil prakticky každý rok se tam aspoň na chviličku podívat, někdy na dýr, někdy na méně a žít život. Já nejsem turista, já nejsem ani, nepovažuji se za cestovatele, ale já tam jezdím žít s nějakým indiánským kmenem a během toho života několika měsíců se snažit porozumět, pochopit jejich způsob života, jejich kulturu, jejich vztah k přírodě, vztah k lidem, vztah ke kosmu, že jo. Všechny takové ty základní principy nebo základní zákonitosti jejich existence. V podstatě za těch 50 let, to je úctyhodná doba, máte možnost pozorovat, jak se to všechno vyvíjí a kam to všechno směřuje. Máte z toho dobrý pocit? Tak to je smutná otázka, že jo? To je smutná otázka, protože tam názorně vidím, jak my Běloši, naše běložská civilizace, která se snaží jako takzvaně dobývat ta bílá místa na mapě, což v Amazonii pořád je, tak se snaží dobývat, snaží se objevovat takzvaně a my jsme vždycky těmto objevům tleskali, jak je to správné. Jenže za tím objevováním a dobýváním je samozřejmě drancování, chamtivé ničení těch přírodních zdrojů pro nás, pro Bělochy. A samozřejmě ten indián to absolutně nechápe. Ten nechápe ten princip, nechápe princip obchodu, nechápe princip prodeje půdy. Že jo? A dochází samozřejmě k velkým rozporům a to nepochopení je vlastně celých 500 let, co jsme takzvaně objevili Ameriku, kdy ten indián pořád nechápe, co my vlastně chceme, že jo? Jo? A jenom pozoruje, jak chamtivě vykrádáme tu jejich půdu, chamtivě vykrádáme přírodní bohatství,
A on jako stojí tak nějak opodál, jako stáli v Severní Americe Indiáni taky. Na jednu stranu bojují, ale na druhou stranu jako se snaží nám bělochům vysvětlit, že důležitý je mít vztah, posvátný vztah k té půdě, posvátný vztah ke všemu. A tam je to udělané asi chytře. Indiáni mají totiž mytologii a v té mytologii mají obrácený darwinismus. Tam dřív byli všude pouze lidé a určitýma chybama nebo nedostatkem nebo se měnili ve zvířata. Takže vlastně oni považují všechna zvířata za lidi. Čili všichni jsou tady lidé a proto já nemám žádné právo, abych šel je zabíjet pro obchod nebo pro kšeft, nebo jenom abych se přežral, protože tam Indián, který se přežere, prostě není Indián, to neexistuje. On loví pouze proto, aby přežil. A to vždycky ještě musí odprostit ducha toho zvířete, že to je otázka přežití, ale v žádném případě, když potká třeba 50 divočáků, tak zabije jednoho, dva a ostatní nechá jít. Protože to jsou lidé. On nemůže beztrestně třeba zabít komára nebo mravence nebo toho chlupatého sklípkana, že? Protože jsou to lidé. Jsou posvátní živočichové. Čili vnímají, že mají taky duši. Čili mají duši. Samozřejmě jsou... oni jsou rovnoprávní. Ano. Tam je absolutní rovnoprávnost. A já si pamatuju, když jsem spal v té chýši a nade mnou první noc, když jsem se probudil a viděl jsem celou tu střechu plnou těch chlupatých sklípkanů, že jo, těch tarantulí, že jo, kdy tady se toho všichni bojí, že to je hrůza, tak já jsem tam s nima také spal. Ráno jsem se probudil, Indiánka přišla, vymetla je před dveře, před chýši, ale nikdy ani je to nezašlápla. Prostě to jí ani nenapadlo. Prostě je vymetla. No, co se stalo? Večer ti sklípkani tam znovu přilezli, že jo? Ráno je vymetla, zase tam vylezli a takhle to dělají stovky a tisíce let. A je to vlastně, je to soužití. Je to vlastně soužití s tou matkou přírodou, kdy opravdu všichni jsme tady na stejné lodi a všichni máme stejnou cenu. Já jako ten mravenec, všichni máme stejnou cenu, stejnou hodnotu a proto mám ke všemu posvátný vztah. A posvátný vztah mám i k rostlinám, posvátný vztah mám ke kamenům, k vodě, k písku. Poslední kamínek je prostě posvátný. A to je jako ta nádhera, a tady se najednou člověk uvědomí, jak ten běloch, který se dere všude možně, aby se prodral, aby tam něco získal, tak je mu jedno, jestli zašlápne 50 tarantulí nebo 100, nebo jestli postřílí ty divoký prasata, jenom aby dosáhl svého cíle, aby si tam uchňapnul určité bohatství pro sebe. Indiáni se vždycky tomuto chování divili, protože to nechápou. Oni v genech nechápou chamtivost, nenažranost a píchu toho bělocha, který pořád si chce dokazovat vlastně svoji sílu. On si to vlastně dokazuje. Já když se vydrápám na nějaký kopec, tak místo, abych se nejdřív poklonil a poprosil, jestli mě ta hora pustí, tak se tam drápu, abych ji dobil, abych ji ponížil, abych ji pokořil. A tímhle tím vztahem pokořit, my se chováme k celé zemi, že jo. A ty Indiáni mi letos říkali, když jsem byl v Andách, je nenapadné jít na ten kopec nahoru, co by tam hledali. Tam jsou ty nekoneční nevádosti, ledovce, z kterých teče voda, posvátná voda. Oni přicházejí se poklonit tomu Apu, tomu velkému božstvu, poděkovat, že stále mají vodu, poděkovat, že stále mohou žít, díky jim.
A jenom se hrozí, když tam ty běloši vstupují a zanechávají za sebou odpadky a vlastně kontaminují tu přírodu a jejich vodu. Tak to je výsledek, nebo to jsem letos pocítil, když jsem hovořil s těmito andskými indiány, jak oni se chovají, vykonávají každoroční poutě třeba k hoře Salkantay nebo k hoře Ausangate, a to jsou stovky a tisíce indiánů, kteří ještě cestou se bičují, aby jako tou bolestí vyjádřili tu pokoru, aby tou bolestí vyjádřili vztah k té přírodě. Se bičují, přicházejí k ledu, pak si zastrčí ruce do toho ledu a sněhu a zase trpí. A aby cestou toho utrpení vlastně prozřeli někam dál. Že jo? To je jejich vztah jako k bolesti, k utrpení. Že jo? Čili to jsou věci, které my ne, že nechápeme, my odmítáme bolest, my odmítáme utrpení, my si chceme žít jako v bavlnce, v pohodlí, ale touto cestou my nepochopíme ducha přírody, my nepochopíme, že vlastně to je to, co tady má vládnout. Ta zema, ta země sama, ta má rozhodovat, a ne, abychom my rozhodovali o jejím osudu. Vy jste v zákulisí řekl jednu moudrou věc, že se domníváte, že vlastně běloši v den a tam tuhle pokoru nemají. Jakoby, že neustále potřebujeme kolonizovat, na někým získávat moc a dobývat a vlastnit. Myslíte si, že to je o DNA, nebo je to po určitým systému, který tady na tom kontinentě vládne a my jsme jim ovládaní tím systémem? My jsme vlastně v zásadě pořád jsme kolonizátoři. My jsme pořád kolonizátoři, pořád se snažíme jezdit po tom světě a jakékoliv bílé místo, jak jsem říkal, najít, objevit, kolonizovat vlastně pro materiální výhody, že jo. My jako nechápeme, že k existenci člověka je třeba mít rovnováhu mezi materiálem a duchovnem. My jsme duchovno vytěsnili z našeho života, protože co se nemůže spočítat, co se nemůže zvážit, co se nemůže koupit nebo prodat, tak jako by neexistovalo. A samozřejmě tahle ta nerovnováha je vlastně cestou k zániku, protože my nemůžeme stát na jedné noze celý život a materiálno je a není, ale duch je tady pořád. Duchovno, síla toho ducha, která vychází vlastně z každé věci, všechno má svoji duši. Ten indián věří, a já už tomu taky věřím, že všechno je živé. Všechno je živé na této zemi, že jo? A proto, když je to živé, tak je to posvátné, že jo? A tím pádem ten indián jen tak nevylije vodu, jen tak nevyhodí kus jídla. Já jsem zažil krásnou chvilku z Kofány v Ekvádoru před pár lety, kdy mě jeden mladý indián Paravako, který zřejmě bude budoucím šamanem, protože má obrovské znalosti přírody, tak mi chtěl ukázat své velké tajemství. A já jsem mu říkal, poslyš Paravako, jestli je to tvoje tajemství, je to tvoje, já ho nechci. A on říkal, ne, já ti to musím říct. Takže jsem zase pocítil určitou takový zvláštní zadosti učinění, že jsem opravdu členem jejich kmene, že si mě tam považují. Tam máme jméno Achoracho, tam se jmenuje asi jinak. Achoracho. A to znamená? Stařešina rezavých vřešťanů. Takže se cítil povinován mi své tajemství říct, ačkoliv žádný Kofán to nezná. Jenom já a on. Šli jsme do pralesa, přistoupili jsme takovému obrovskému stromu, což je sejba. Sejby jsou největší stromy, které mají taková ta ramena, obrovská ramena, jakoby ty nohy, že jo. A
teď si představte, že najednou ta jedna noha, to jedno rameno z nějakého záhadného důvodu nebylo rovné, ale zatočilo se a vytvořilo jeskyni. Jeskyni ve stromě, což i to je tajemné, mysteriózní, nevysvětlitelné. A než jsme přistoupili k stromu, tak zapálil doutník, aby mě očistil tabákovým kouřem, protože nikotin očišťuje, zahání všechny zlé duchy, nečistotu, špatné myšlenky. A kouřil ten doutník a pořád ho kouřil a nešli jsme a najednou mi došlo, když on něco začne používat, nebo jídlo, nebo i ten doutník, tak ten doutník musí využít celý. On nemůže vyhodit jako špačka v té džungli, kde by se tomu nic nestalo, protože to je přírodní materiál. Neříká, já jsem to vycítil. Prostě musí se využít ten materiál. A potom dokonce už nemohl ten doutník držet, tak to položil na takové zvláštní místečko, zdálo se mi, jako kdyby už tam bylo připravené. A čekali jsme, až ten doutník zcela dohoří, zcela vyhoří, poslední lísteček se promění v popel. A teprve až potom jsme mohli vstoupit do té jeskyně, kde mi ukázal svoje rituální předměty, rituální zbraně, foukačku. Ale potom mi řekl to největší tajemství teprve. On mi řekl, Achoracho, já jsem ten strom. Já jsem ten strom a ten strom jsem já. No, to je neuvěřitelná identifikace s přírodou. Neuvěřitelná, kterou jsem za celých 50 let nezažil. Ale to jsou oni. On mi pak říkal, pojeď, ukážu ti, kde si chci postavit chalupu. A jeli jsme ještě dál několik desítek kilometrů a na úplném osamocení, i když i tady jsme byli v osamocení, tak tady chci žít. Je to přesný opak, než my jsme. My chceme žít prostě na křižovatce, kde se něco děje, v hluku aut, letadel, sanitek, policejník, tramvají, že my máme rádi ten ruch. A tento ruch vlastně ten nám ničí vlastně naše smysly, že jo. Světla nám ničí, zrak, hluk nám, to všechno nás ničí a naopak on žije opravdu v tom lůně, nebo chce žít v lůně a tam propojit se s tou přírodou a poznávat ji do hloubky. Mně potom taky došlo spoustu věcí, protože je pěkné taky za těch 50 let, já se pořád dovídám nové a nové věci, které přicházejí jakoby sami. To je to krásné, že já tam netlačím na pilu, ale pověs mi tohleto. Ne, já takový výzkumník nejsem. Já jenom to prožívám a postupně se dozvídám jako věci. A nejenom mi dochází, že ti indiáni nemají zájem jako my na nějakém cestování, poznávání jiných krajů nebo... Ne. My chceme poznat celý svět, prolítnout, všude se vyfotit, vrátit se, ale nepochopit. Nic nepochopit. Naopak on je pořád na jednom místě. Vlastně několik tisíc let je v té Amazonii prakticky na jednom místě. A zvlášť ten šaman. Já jsem ho skoro málo kdy viděl, protože kde je šaman? No kde by byl? No pořád bloumá po lese. Pořád. A teď si představte, že on tam také bloumá a jeho předkové tam bloumali 4000 let. A pořád tam na něco přijde, pořád tam vidí nové a nové vztahy, věci, vztahy mezi takzvanou přírodou živou a neživou, protože je všechno živé. A proto my se divíme, že jsou takové veliké jejich znalosti, znalosti zelené medicíny, znalosti přírodních fenoménů, znalosti, kdy přijde bouře nebo kdy nepřijde.
No, když tam je tisíce let na jednom místě a pořád má jakoby něco objevovat. Čili tady vidím ten zásadní rozdíl mezi naší kulturou, která chce obsáhnout celou zeměkouli, celý kosmos, ale vlastně v tom tempu my nemáme čas, abychom uchopili toho ducha, toho fenoménu, abychom se dostali k tomu porozumění té přírody. Protože nám de facto o to nejde. Protože my jsme povrchní civilizace, která vidí právě jenom to materiálno, ale nevidí to, co je skryto. Já si vždycky vzpomínám ještě na takový krásný mýtus, když Pačakamak stvořil svět a rozhodl se, že jej daruje ženě a muži, tak druhý den přišla žena, protože vstala dřív než muž, a on ji provázel po celém světě. Ukazoval jim zvířata a mláďata a ona říkala, je, to já chci mít, to je nádherný, si je pochovat, pohladit. Ukazoval jí krásné hory, ona říkala, ty jsou krásné, ty já chci mít. Ukazoval jí řeky, to je krásné, ty já chci mít. A Pačakamak, stvořitel světa, ženě věnoval celý svět. Všechno je ženské. Ano, matka země, matka příroda, matka kosmos, všechno je feministické, všechno je ženské. A druhý den přišel muž a když se dozvěděl, že vlastně Pačakamak všechno rozdal, tak říkal, ale co zbylo pro mě? A on mu řekl, pro tebe zbylo totiž to nejdůležitější, to, co není vidět. To je to nejdůležitější. Vztahy, plány, srdce, duch, duše. To jsou věci mnohem důležitější. A ty je budeš ovládat. A pomocí tohoto ducha budeš vlastně ovládat všechno. A je to v tom jejich životě znát, že žena se stará o krb, rodí děti, plodí, vychovává prostě o to hmotné a on vlastně ji chrání těmi, tou sílou toho ducha. Je to znát v tom jejich životě? Je to znát, protože je tam obrovský klid, pohoda. Nikdo se s nikým nehádá, nikdo nezvyšuje hlas. Na děti se nekřičí, výchova, všechno probíhá v obrovském klidu a pohodě. Žádné napětí, žádné spěchání, čas neexistuje. Tam každý zná své místo. Žena je totiž stále ženou a muž je stále mužem. Tam nejsou myslitelné nějaká třetí a čtvrtá pohlaví nebo nějaké nesmyslnosti feministické. Prostě žena je tam od toho, aby dávala život a muž je od toho, aby ji chránil. A tak to prostě funguje v přírodě. A tak on to vidí. On vlastně kopíruje tu přírodu. A tím pádem se jí neprotiví. Se jí neprotiví. On ji nechce organizovat. On ji nechce vykořisťovat. On s ní chce mít dobrý vztah. Čili to jsou ty obrovské zásadní rozdíly mezi naším chápáním, běložským chápáním přírody, kdy ji máme proto, abychom ji zorganizovali, aby pro nás pracovala, aby nám prostě dávala zdroje a pořád jí od ní něco chceme. A navíc si pořád na ní stěžujeme. My si na ní stěžujeme dennodenně. Ale máme to v sobě zarytý. Když prší, nadáváme na ní, že prší. Když je sucho, tak nadáváme, když je sucho. Když je zima, nadáváme, že je zima. A když je teplo, zase nadáváme, že je teplo. A je to, máme to v nás. A zase taková historka, prostě z těch historek se mi skládá vždycky celý ten pobyt. Když tam tak ležím v té obrovské maloce, tom společném domě těch mých Javalapiti, v Brazílii, kde jsem tedy Atapana,
A žil jsem tam už kolikrát, ale každý den a najednou brzo ráno, tam je přesně sluníčko, vychází v 6 hodin, jsme na rovníku, v 6 hodin zapadá, v 6 hodin vychází, tam jsou takový malinkatý vchody, přikrytý takovou plachtou a náhodou někdo odkryl tu plachtu, když vylítlo to sluníčko a první paprsky prolítly do té maloky rovnou do hamaky, do houpací sítě náčelníka Aritany. No mě šel mraz po zádech, protože tady jsem si uvědomil spousty věcí. Zaprvé, že je to postavený tak, aby to propojovalo kosmos. Ta celá stavba vlastně je velké přirovnání ke kosmu. Každý ten sloup znamená buď slunce, lunu, planety. Když se člověk podívá do té kostry, tak je to kosmos. Oni si přinášejí ten kosmos k sobě. Spí pod ním. A orientují ty vchody tak, aby byla ta orientace k tomu třeba k východu. Že u nás postavíme barák, jak chceme, hlavně když máme území a katastr a schválený stavební úřad, že jo? Ale tam to musí být v souladu s přírodou. A teď si představte, v noci je tam zima poměrně, já, běloch samozřejmě, jsem měl na sobě deku a měl jsem ještě kalhoty a svetr a možná i kulicha, protože v noci je zima, ve dne je teplo, čili velký rozdíl. Tak jsem se třál zimou a najednou vidím, jak ten Aritana vylézá z té hamaky úplně nahý. Úplně nahý. Taky se třese zimou, přijde ke mně a říká: a ta pána, ke fríové dádě, a ta pána, jaká je to ale zima, viď? Ale udělá tečku. On si nestěžoval zatraceně, to zas v noci byla zima, že jsem se třa. Ne, on to vzal, že to tak prostě je. Je zima, tak je zima. A v poledne, když zase už bylo skoro 40, tak zase přijde ke mně a říká: a ta pana, ke kentě verdádě, jaký vedro, veď a ta pano. A zase udělal tečku. Nestěžoval si. No to jsou jednoduché historky, ale ukazují právě na ty obrovské rozdíly mezi námi a jimi. Za těch 50 let, jak vnímáte všechny ty kmeny, které navštěvujete, tak vnímáte určitě, jak moderní civilizace se snaží nějakým způsobem je vnutit ten svůj životní způsob, životní styl. A určitě to pro vás je bolestivý. A kde je ten vliv největší, že se tam dostávají plastové věci a alkohol a Coca-Cola a takovéhle věci? Kde je to teda nejsilnější, kde to jako je nejvíc důraznější a jak oni se s tím srovnávají, jak oni se k tomu přistupují, když ten moderní svět jim tam rád něco nutí a vysvětluje, že potřebují školy, že potřebují lednice, že potřebují mobily? Bohužel máte pravdu, že je to smutné a za těch 50 let vidím, jak ta naše civilizace se tam cpe. Jak se tam dobývá, jak tam samozřejmě si je podplácí všemi těmi našimi výdobytky civilizačními. A samozřejmě na těch okrajových částech té Amazonie, tam je to úplně tragické, protože tam ten vliv je markantní, že jo. Dochází tam třeba k objevu zlata, zlaté horečce, například těch jekovanů ve Venezuele, kdy prostě opravdu jsou zdecimovaní, kulturně jsou zničený, protože zlato je zlato a hrnou se tam stovky a tisíce lidí, že jo, plebs, který samozřejmě neváhá kohokoliv zničit, zabít, zastřelit. V tom středu, v té Amazonii, ještě to tak není, ale samozřejmě i tam se dostávají třeba naše mobily, dostávají se tam počítače, ledničky, bohužel, generátory na výrobu elektřiny. Takže
je to velice smutné a... To je musí plně rozbít tu její strukturu. Ten... Je to rozbít tu jeho strukturu, ale na druhou stranu, když jsem tam žil s nimi zase delší dobu v tomhletom, tak jsem si všimnul jednoho. Oni, když mají silnou sociální strukturu, když mají silného charismatického náčelníka a šamana, tak se tou jejich přirozenou autoritou tuto situaci zvládávají. Zvládávají tak, že tyto naše výdobytky, hlavně ty mladí, mají jako hračky. Ostatně my máme taky jako hračky, že jo? Mají jako hračky, které neovlivní jejich tu vnitřní duchovní kulturu. Vlastně neovlivní ani jejich způsob života, protože, jak říkám, ten mobil jim tu rybu ani tapíra neuloví, čili musí jít na lov, musí jít na rybolov, musí pěstovat maniok, juku, musí pěstovat papáje, mango, ananas. Takže mně došlo, že bohužel je to situace, kdy jako tam pronikáme, ale naštěstí ten Indián, některý, ne všichni, ale jak tam mají toho silného náčelníka šamana, tu situaci tímhle tím způsobem zvládávají, že to je to odstraňují z jejich vědomí na úroveň hraček a pořád dál jsou Indiáni. Pořád tam běhají, pořád loví, pořád mluví svým jazykem, mají svoje teritorium, pořád mají svoje tance, mají svoje zpěvy. Já jsem byl třeba na pohřebním rituálu Kuaru, protože to je týdenní obřad, kdy se namalují, kdy mají zápasy, kdy hrají na dlouhé flétny, koncerty noční, no nádhera, krása, čili jsem pocítil sílu té jejich kultury, která ještě existuje, samozřejmě s velkým otazníkem, jak ještě dlouho vydrží tento náš tlak, je to tlak peněz, tlak těchto hraček, tlak politiků. No. Čili ten materialismus se jim tam cpe šíleným způsobem, ty peníze opravdu jim přepočítávají všechno na tu hodnotu. To je ta tragédie, která tam je. Někteří vydrží nějakou dobu. Já jsem zažil taky krásnou historku letos, když jsem se tam sešel s mým velkým přítelem, který mi před 46 lety namluvil mytologii jejich celou, která nedávno vyšla v Argu. A má 17 dětí, měl 5 manželek a jenom mi bylo divné, proč nežije v celé té vesnici, kde má spoustu těch vnuků a pravnuků, kteří by se o něj rádi starali. A že je úplně v osamocení, že kus dál, kam se neměl šanci se podívat, že jo? Ale protože jsem strašně chtěl se s tím sejít a on vycítil, že jsem tady, tak jednoho dne najednou se u mé hamaky objevil. To bylo nádherné setkání, si říkám, Cezar. Ale oni se nezdraví, že jo, žádné té naše konvence nemají. On začal povídat, jako by začal povídat mýtus, který tenkrát před těmi 46 lety nedopověděl a začal, jako kdyby ta doba neexistovala, začal mi najednou něco vykládat a já to poslouchal. A jsem si v duchu říkal, no to je nádherný, ten čas vlastně neexistuje. Bylo to krásné. A potom jsme si všechno pověděli. Já jsem mu ukázal fotku jeho tatínka, slavného šamana Joáje. Teďka on se na ní taky díval. A najednou vidím, že stvrdnul jako prkno. A kácel se k zemi. Já jsem ho na poslední chvíli zachytil a on mi šeptá,
Ichai Oshi, tam se jmenuje Ichai Oshi, bílá opice, já umírám. Já jsem ho zvedl, že s pomocí dalšího říká, Cezare, ti neumíráš, jsi silný chlap. Otřepal se a pak za chvíli zmizel. Oni se neloučí a ten jeho syn mi říká, víš, pro něj to byl veliký šok, když viděl tebe po tolika letech a pak když viděl svého tatínka, tak chtěl za ním odejít. A já mu říkám, a proč tady s vámi nežije? A on říká, víš, tady, kde už každý ten mladoch má mobil s těma aplikacema, je tady spoustu televizí, motorky tady smrděj, on nám říká, toto už není můj svět. Toto není můj svět. Já odcházím do samoty, tam asi už sedmou nebo osmou manželku, je mu 84, a tam si budu lovit ty svoje ryby, tam si budu pěstovat maniok, tam jsou ty chlupatí sklípkani, kteří ještě žijí. Tady už všichni utekli, samozřejmě, strachy před tímhletím hlukem. Tam žijí v křiku papoušků a v křiku pralesa a tam zemřu, tady ne. Víte, když jim takhle tyhle ty korporáty vnutí jejich produkty, čili mobily, motorky a tak, tak oni to přece musí ničím platit. Musí platit svůj signál, musí zaplatit ten mobil, takže musí nějakým způsobem ty peníze vydělávat. Ano. Jak oni tu chudáci tam ty peníze mají vydělávat, aby si to, aby to museli, aby to zaplatili, ano. Protože, když, ano. Rozumíte? Ano. Ano, tak na to je několik způsobů, záleží, kde jsme, u kterého kmeni. Například v Brazílii, tam vlastně tyto věci dostávají od vlády. Oni jim tím vlastně si je kupují. Oni si je kupují. No. Oni si je kupují a vlastně je připravují na tu dobu, až kdyby se tam objevilo třeba se zlato, že tam prostě vtrhnou a už oni budou přichystaní. Někde tady třeba v tom Peru, tady oni musí tedy pracovat, musí třeba ulovit víc ryb, jezdí tedy do toho města a kde ty ryby prodávají. Takže jsou nuceni k obchodování. Takže jsou nuceni právě a to je nucení k obchodování. Že jo. A už se dostávají do toho koloběhu. Že jo. A když už mají tu ledničku, tak zase už musí mít teda ještě elektřinu a už v tom jedou, že jo? Už jedou v tom cyklu a už se z toho těžko budou dostávat. Teď mi ještě řekněte, jak zpracovávají třeba všechny ty plasty, co dostanou, nakoupí. To je tragédie, protože si musíme uvědomit jedno, že u nich nikdy žádné plasty neexistovaly a u nich všechno mělo původ organického, takže když náhodou někde jim spadly nějaké kosti nebo kůže, když normálně všechno spotřebovali, tak se to za chvíli rozložilo. Oni v sobě neměli tu potřebu vlastně po sobě nějakým způsobem nějak moc uklízet nebo sbírat to. No, takže teďko vidějí, že se to nerozloží a všude to je. Všude to je. Protože, jak jsem říkal, tam, když uloví zvíře, tak ho spotřebují ze všem všudy. Kosti, kůže, chlupy, šlachy, oči, všechno spotřebují, ale ty plastové pytlíky spotřebovat nemůžou. A nikdo jim nevysvětlil, co s tím mají dělat, že aspoň mají sbírat do nějakého pytle a pak... Ne, tohle to jim nikdo nevysvětlí. Takže žijou mezi plastama? Žijou, vypadá to tam dost hrozně. Pak jednou za čas třeba já jim řeknu, aby to teda se sbírali, tak to se sbírají. Ale bohužel jako... Jim to nevadí, že tam je takový nepořádek? No, já nevím, na tohle to těžko dovedu odpovědět, ale nebyli k tomu vychovaní, nemají to v sobě. Prostě ty plasty se tam objevily náhodou, najednou, a byly vysloveně ty plasty si je dobily. Jo, to je dobytí naší civilizace. No,
Takže částečně to pro vás musí být i smutný za tu dlouhou dobu, co tam jezdíte, pozorovat, jak vlastně jsou degradovány některé ty kmeny, co jsou blízko civilizace. Jsou degradovány, je to smutné. Bohužel s tím nic nelze dělat, jedině to, že když jsem s nimi, tak jim vždycky snažím podpořit jejich hrdost, podpořit, že jsou indiáni. A mně se podařil takový jeden, nechci říct, husarský kousek. Já, když jsem tam byl před 46 lety, tak jsem o tom napsal vědeckou práci, moji diplomku, že jo. Ale protože tenkrát jsem odmítl složit zkoušku z marxismu-leninismu, tak jsem žádný titul nedostal. Naštěstí diplomka vyšla ve španělštině a já jsem jim tuto knihu před několika lety po mým kamarádovi, když jsem tenkrát měl ten úraz z páteře, tak jsem jim poslal. A v té knižce jsou návody, jak co vyrábět, jak co dělat, jak se malovat, jak si udělat oděv, jak si udělat luka šíp. A oni, když viděli tu knihu, tak zajásali a říkali Ichai Oshi, my budeme opět vyrábět věci podle tvé knižky, my opět budeme ještě více indiáni. A když jsem tam teď letos byl, tak mi ukázali ten jejich původní oděv, který dělají před stovkami let a naposled jsem ho viděl před těmi 46. Udělali jsme to podle tvý knížky, namalovali jsme to podle ní, vzory jsme udělali. Kluci si tam hrajou s rukama, šípama, který děláme podle tvý knížky. Čili já jsem jim vlastně moji diplomovou práci, za kterou jsem nedostal titul, jsem jim zachránil část jejich materiální kultury. Takže to je pro mě veliká satisfakce, mnohem větší než nějaký doktorát. Určitě. A možná pro vás je úplně ta největší satisfakce, že vás mají upřímně rádi. No tak že to si je... vás váží a že jste součástí jich. Já tam mám dveře otevřené, já tam přijdu a jsem jejich, že jo. To je to nádherný, teda nádherný pocit. To je největší snad. Kdy všichni se tam je usmívají, všude má dveře otevřené. A to je to, s čím se setkává u těch všech mých kmenů. Jsem jejich součástí. A proto se dozvídám věci, které normálně třeba nějaký turista by se samozřejmě vůbec nedozvěděl, pochopitelně, že jo. Jako Aritana mi najednou z ničeho nic začal povídat, jak oni získávají sílu z té matky přírody, že jo? To získávají právě během té přípravy na dospělost, během té iniciace, kdy procházejí zkouškama duchovníma i fyzickýma. A ty fyzické, to jsou opravdu, jak jsem několikrát naznačil, to je cesta bolesti a utrpení, že jo. A on mi říká, víš, a ta panu, jednou mě můj tatínek vzal na loď, jeli jsme na řeku Totoáry, do takového zálivu, a tam mi řekl, abych dal nohu do vody. Dal jsem nohu do vody a čekali jsme. Čekali jsme hodinu, dvě, dokud nepřiplave Valala Kuma, velká anakonda, nezakousne se mi do nohy, a já držím a cestou té bolesti já do sebe nasávám sílu z té přírody. A držel jsem, pak jsem vzal mačetu, useknul jsem jí ocas, z toho jsem si udělal takový jejich tradiční ozdobu a ještě mi ukazoval ty jizvy a říkal, to je cesta k poznání a posílení z matky přírody. Ono v podstatě ta iniciace skrz to pokoření. Je to pokora. Ano. Je to pokora. Ta odvedla iniciace, té pokoře, přesně. Pokora k přírodě, pokora ke kosmu, pokora k duchu. A já musím projít. A každý projde těmi zkouškami, které jsou krutý zkoušky. Protože on se, každý musí, o tu dospělost se musí zasloužit.
Ne jako u nás, kdy každý dostane občanský průkaz, i kdyby byl úplný idiot a vrah, tak je to té společnosti jedno. A proto ta naše společnost tak vypadá. Absolutně duchovně nevyrovnaná, zanedbaná, která nemá žádný vztah k matce přírodě, všichni jsou chamtiví a všichni chtějí pouze kořistit, kořistit a kořistit. Kam to povede dál? Tak to je otázka taková trošičku standardní a současně smutná. Tak samozřejmě tady vznikají určitá hnutí za záchranu země, že jo, určitá hnutí aktivistická, která tedy snaží se bojovat za změnu vztahu k přírodě, ale tyto demonstrace nic neřeší, že jo. To je, samozřejmě chápu mladou generaci, že je rozladěna tou situací, která je opravdu dramatická, kde jako ta příroda se ničí, je to čím dál tím horší a horší, ale je to trošičku falešné. Je to snaha, jako aby to někdo zařídil. Mladí si v poslední době zvykli, že mají na všechno právo, že si řeknou, já chci stipendium do Ameriky, já chci stipendium tam, já chci tohleto. Všichni si zvykli, že něco dostanou. Jako dostanou skoro zadarmo. A navíc nemají zkušenosti třeba s tou Amazonií nebo s přírodou a někdy ve vzduchu lítají hesla, která jsou krásná, která nemá vůbec žádný vědecký podklad, jako zachraňme Amazonii, zelené plíce světa, když to žádné zelené plíce světa nejsou. Prostě ten kyslík, který ty pralesy vyprodukují, tak je zase pro sebe spotřebují při rozkladu dřeva. Čili tam nula od nuly vyjde. Čili ten kyslík pochází odjinud, jo? Z fytoplanktonu, že jo, to je zdroj kyslíku. Ale stromy vyrobí kyslík, aby ho sami spotřebovali. To řekne každý botanik, každý biolog, každý klimatolog, ale mladí aktivisté v tom vidí krásné heslo, ale to heslo je falešné a s tím by se nemělo tedy pracovat, když je něco falešného. Ale, jak já říkám všude, zachránit svět nebo zpomalit tu cestu k zániku, lze právě jedině tím, že přestaneme být tak chamtiví. Přestaneme se drápat všude, abychom kořistili. To znamená, říkám celé mladé generaci, buďte skromnější. Víc skromnější. Nemusíte mít hnedka každý rok nový mobil, nové aplikace. Protože v každém mobilu, vážení, je nerost niob, každé elektronice je nerost niob, který se těší v Amazonii. Čili, jak říkám, v každém mobilu nosíte kus ukradený Amazonie. Takže jediná cesta k záchraně, si myslím a jsem přesvědčen, že budeme skromnější. Že nebudeme hnedka všechno chtít, co nám politici a firmy doporučují, spou na nás reklamy, abychom neustále kupovali, abychom neustále utráceli. Čili je to, je, a konzumovali. Ten nekonečný konzum, to je to děsivý, že jo. Ale my v tom vidíme božstvo. My v tom vidíme nové božstvo, konzum a neustálý ekonomický vzrůst někam do nekonečna vzhůru. Ne. Proto pro mě je špatná zpráva, která proběhla nedávno v televizi. Výborně, Češi opět utrácejí. No to je pro mě katastrofální zpráva. Ale bohužel ta ekonomika na tom je postavená, že jo? Na neustálém utrácení. A proto ovšem i musíme tu přírodu drancovat, protože na všechno, co vidíme kolem, musíme někde vzít. Musíme to někde ukrást.
Krademe to matce, matce zemi. A ta trpí. A trpí. A jde ještě o to, jak dlouho bude trpět. Moc děkujeme. A přejeme vám co nejsilnější zdravíčko. A abyste se dožil té změny, toho obratu. V to doufáme. Děkuji, bylo by to výborné, ale každý musí začít sám se sebou. Být pokorný a neplýtvat. A neohlížet se na to, že druhý plýtvá. Ne, tady, aby skromnost se stala pozitivní vlastností. To bych rád chtěl a to je moje veliké přání. Moc děkujeme. Také děkuji.